přednost prava nějaká. Neuvěřitelný. Na koloběžce. Bude na elektrický koloběžce po dálnici, ty vole. To si děláš, kozy. Jistě, Lenka, policie. Dobrý den. Jedu teďka po dálnici. Jedu teďka po dálnici D5 z Prahy na Plzeň. Ano. Na 22. kilometru jede člověk na elektrický koloběžce. Víme o té koloběžce, víme o tom, jestli už je to tady prověřovaný. Ale děkuji, že jste odmět z dovolání. Mějte se, bro. Mějte se. Kámo, 50, ty vole, jeden, ty vole. Debile!
vole, proč nejede? A proč jsem stříkl, ale kripl?